Zdarec, vítejte zpátky u Farthest Frontieru. Dneska, když to dobře půjde, tak už to dostanu na tu maximální úroveň to město a prohlásím se za nejlepšího hráče Farthest Frontieru všech dob. Bohužel tady máme ještě pár míst, které je nutné vylepšit. 54%, jo. Vylepším tady ty statky, abych měl do víc peněz, abych mohl třeba kupovat jídlo. Nicméně k tomu teda budu muset, asi tam bude dobrý dát nějakou sošku. Jo, aspoň malou. Jenom doufám, že už tam, jo, sošky už jsou, sochy už, za sochu už to je kepnutý, tak to nemůžu víc zvýšit. Tak teda dáme střední náměstí. Tyhle, to střední náměstí taky moc nezvedá, tady už je to všude kepnutý, to je blbý. Nádoba s květinami. Jako jednu sem dát můžu, aby to zvedlo aspoň tady. Ale bohužel tyhle ostatní místa už jsou tak trochu přeplněný. Aspoň takhle. A kam teda ještě? Jo, jasně, tady musíme... Ježiš, oni už vylovili všechny ryby zase, jo? Nebo to je jenom bug? Ne, to je jenom, že to... Jenom to prostě chvíli trvá, než se to načte. To je tím. Jo, sem dolů teda... Rozhledna tady už teda je. Tady tu vylepšíme na strážní věž. Tady máme obchodní dům. Velkou pevnost s velkou armádou, takže můžeme pak jít vyrazit naproti těm banditům, co se tady skrývají. Nalevo je hodně banditů, teda pardon, napravo. Těžba železa teda probíhá, prostavím ještě druhou slévárnu, ať můžu ještě víc zvýšit. A bude to teda chtít zavíst, jo, bude to chtít rozhodně zavíst výrobu skla a výrobu nábytku. Vzhledem k tomu, že budu potřebovat, tady můžu těžit písek, ale budu potřebovat, aby měli splněný další požadavky. Potřebuju tohle a potřebuju teda sklo a nábytek, aby se mohli povzníst na úroveň 4 a produkovat ještě víc peněz. Protože bohužel trénink vojáku je jaksi velmi drahý, takže mám minimum příjmu peněz. Musím získat hodně peněz s obchodem. Což není takový problém, ale tak jo, tady studna došla. Aha. Tak v tom případě teda postojíme. Jo, oni tady vlastně zabrali studny, teda vodu na nějaký ty cihly a tak. Co je tohle? Jo, to je jenom skladiště. Výroba potravin, suroviny. Tak dáme 61% semka nebo semka. Tady prostě tady, protože tady je to takový, tady je takový místo, kde už se nic jiného postavit nedá. To bych mohl vylepšit. Jo, ono je blbý, že tady není moc dobrá obrana, ale tady je sice jako obraná věž, ale jo, blbý je, že kdyby prošli tudy, tak v podstatě je nezastavíme, že jo. A městský centrum má jenom hodně malej dostřel. Stavím tady ještě jednu obranou věž. Farmáři Anderovi, nevím, jestli se mu něco prodával, ale můžu mu teda prodat nějaký oblečení, kterýho bych měl taky zvýšit výrobu. Dobrý, pivo, teda piva vyrábíme dost. To bych taky mohl pak prodat. Nevím teda, jestli... Jak moc je to efektivní. Jo, nemáme pláště. Zatím teda jenom peníze. Mám hodně peněz v to z toho obchodu, takže... Takový problém s penězma zase není. Tohle bude skladiště, jo. Fajn, takže ve skladišti už jsou teda, už je teda dost cudů, aby to mělo maximální efektivitu. Vůbec se to nekazí. A v tomhle zeleninovém sklepě teda, jo, tady se to kazí o 20% míň a neubejvá ta durabilita, což je dobře. Okay, co teda týhle dá, to by mohla chtít koupit nějaký moje výrobky, ne? Jo. Hele, chce koupit keramické výrobky a svíčky. To jí samozřejmě rád poskytnu. Ale většiná škoda, že nechce, že tyhle nástroje, já furt nemám nástroje. Většiná škoda, že nechce koupit tu těžkou výbavu. Tak, koupit a převést a takhle to necháme. Tohle je vojáci a stráže způsobí vyšší poškození. Jo, to by se hodilo, ale už teďka to bych musel nejdřív vylepšit. Jo, nemůžu ho vylepšit, protože je potřeba městský centrum na úrovni 4. Já bych to vyměnil za tenhle kámen Edrika Nevinnýho, ale když vyhladíme ty bandity tady vpravo, tak tam ještě jsou jedny ruiny, kde můžu získat teda nějaký velký množství, nějakou další pěknou relikvi teda. Tak, co od něj kupuju? Kámen bych mohl ještě koupit, s tím mám trošku problémy. Železo, to teďka musím zajistit, ano. Koupím vodní teda, ježiš, oni už ty nástroje ubyli, my máme obrovskou spotřebu těch nástrojů.
Vím hodně kamene, protože s tím jsem měl taky docela problémy. Počkat, že bych teda... Ne, to je za 4000, to je moc drahý, to ne, to kupovat nebudu. Železo teda budeme vyrábět, takže to kupovat nemusím. Koupím teda kámen. Je to v tom filmu kámen, zde. A možná bych mohl postavit ještě jeden včelín, protože si nejsem jistý, kolik mám vosku. Jo, vosku nemám žádnej, jako přebytečnej. Všechen se spotřebovává na výrobu svíček. Takže kam ho dát teda? Nikam by to moc nepřekáželo. Ale tady, ne, tady už to je bonus k medu 60%. Dám ho sem, tady je obrovský bonus k medu. Sice budou pracovníci nasraný, že píchají včely, ale to nevadí. Jo, tak bych mohl vylepšit tu nemocnici, aby se zvedla desirabilita. No to potřebuji 500 zlata, to... Jo, já bych ji teda... mohl vylepšit, kdybych chtěl dost toho zlata, což... teďka asi mít budu. Takže zlato teda většinou převezu do městského skladiště. Počkejte, já nemám železnou rudu ani? A jo, ty vole, nemám železnou rudu. Tak jako si železná ruda je zrovna ten nejmenší problém, protože je tady jak nasráno, že jo. To mám dokonce i tady, ne? Jo, tady mám železnou rudu. Můžu tady postavit normálně jeden další těžařský tábor. Sice tady trošku překáží ta sběračská chata, ale co se dá dělat tady? Jo, tahle sběračská chata je jenom na ten, jenom tady na vrbu, abych mohl sbírat, abych mohl mít ty košíky na prodej a pro vesničany, aby unesli víc zboží. Musím se natrávat pozor, aby toho bylo vždycky dost, ale to snad bude. Tak, mám teďka dost vesničanů, abych, mám 18 dělníků, takže když budu mít nějaký ztráty, tak to nebude problém. A já teda vyrazím směrem doprava, aby jsme tam teda zničili ty tábory a mohli udělat ty vykopávky poslední. Tak, 10 z 10 kusů. Bohužel nemůžu tam dát už další vyšší kapacitu. Budu muset eventuálně postavit ještě jednu stodolu, která... Jo, to musím se zbavit těchto stromů. Stavil bych jí sem a tady udělal tu pastvinu. Teda pěstujte, je jaro. Takže s jídlem snad problémy nebudou. Tak, vezme si ty svíčky, jatko. Je, vy jste to tam ještě všechno neodnesli, sakra. Budeme mít teda dostatek železa. Přiřadím ještě teda dva stavitele. Když to můžu dovolit, čušejme si. Lovecká chata, či ona asi... On je asi problém, že hodně ty lovci spotřebovávají to železo na ty pasti. Tak, tady teda... Eventuálně to bude chtít ještě jednu budovu arboristy, ale ještě tady postavím teda sklářský závod. Až bude písek. A tu zavařovací stanici. Skla bude potřeba hodně, protože to chtějí i domů. A ještě je to teda potřeba na to zavařování. Okay, moje úžasná armáda už tady jde, doufám, že pak nepřijdou nějaký nepřátelský vojáci. Sem pak ještě postavím, jakou mám kapacitu. Jo, musím každopádně postavit dostatečný bydlení na to, abych měl kapacitu... Sakra, tady vejde se to sem, vejde. Tady pak je místo ještě na jednu ozdobu. Prostě potřebuji mít dostatečnou kapacitu na... Sakra, jak to je? Na těch 300... 400, pardon. Ona sice vylepšení toho baráku dá nějakou kapacitu navíc, ale ta je docela malá. Jo, tady hned za chrám, přesně tak. Ačkoliv mi to, když tak to přemístím, že jo, takový problém to není. Tak, už jste tam doplnili všechno, ať můžu tady mít penízky. Dobrý, můžu. Tak. Oblečení, tady je tkadlec, tady to je tkadlec, jo. Zesílím to, dám tam dva další, ať se oblečení vyrábí hodně, co nejvíc. Eventuálně budu muset bez pochyby postavit další koželužnu a ševce. Po jednoho ševce už jsem dal tam nahoru, tady je mídlárna, mídla je dost. A ču stanete? Dírna, rybářská chatrč, to všechno nechávám, zbrojnici taky. Jo, to nemůžu vylepšit. Nicméně tady jsem měl ještě jednou toho, ne, tu koželužnu jsem dal dolů, ne, to jsem odsaď přemístil.
myslím, že jsem ji dal vlastně i sem, vzhledem k tomu, že tady je lovecká chata, tady, ano. Jo, ale mimo právě spotřebávají hodně vody. Tam dám ještě jednu, protože ty pláště prostě chybějí, jo. Nazdar moje pravá ruko. Jdeme dál. Co to za zvuk, sakra? Tady něco plesklo. Tady mám něco spuštěného, ještě nějaký program. Jo, to je aktivita na Teamsech asi. A nebo ne? Uvidíme. Tady se na ně teda vyřítíme z lesa. Když začneš Eve. Jo, to nevím, já teďka Eve nehraju. Máme furt jídlo jenom na 4 měsíce. Ačkoliv za chvíli začneme porážet ty krávy, no. A co ten sýrař, když mlíko vyrábíme, tak co je za problém? Z 10 mlíka 10 sýrů. Počkat, z 10 mlíka 10 sýrů, takže to je úplně to samý. Tolik je tam z něj se zblázníš. Já vím, ten Equinox, no. Ale to se mě netýká jakožto někoho, kdo nemá kontrolu nad aliancí. Aspoň doufám teda. Tady jsou srnky, tady můžeme pak když tak lovit. Když si nejsem jistý, jestli nejdu špatným směrem. Doufám, že tady neumřou hlady. Tady... Jo, tady jsou srnky, tady jsou nepřátelé. Z nějakého důvodu jsou zraněný, takže se asi střetnuli. Asi se střetnuli s... Co to je? A s... se zvířatama. Jo. Tyjo, tady jich je nějak hodně. No, utočí na ten tábor. Jako ve ztráce nebo bejdem, ale to se nedá nic dělat. Tyhle 3 obranné věže, ale to je hodně nepříjemný. Aspoň zničit ten tábor. Jo, on je tady hned další tábor, aha. Dobrý, to se pak asi stáhneme. A budeme si muset teda obnovit síly, což je na hovno, protože já potřebuji 400 vesničanů. Oni nás jebají ještě na dálku, jo? To je taky blbý. Ok, tady jsou ty vykopávky, ale tady je ještě jeden tábor a na ten už zaútočit nemůžeme. No, těžký ztráty, těžký. Přitom mají všechno, co by mohli potřebovat na tu obranu. Tento tábor je ještě ke všemu opevněný, že mu dáváme hrozně malý poškození. Ale těžký zbraně, to je fajn. 2 vesničani jsou na zemi, ale ty nemáme šanci zachránit, že jo? Nic moc, no. No, ty vykopávky bych tady chtěl získat. Bohužel, když jsou 2 tábory u sebe, je to hodně blbý. Ok, tak jdeme zpátky. Teďka... z 13 dělníků budu muset... nabrat ty vojáky a ještě je zaplatit. Z nějakého důvodu je výcvik, kdy je trénink vojáků furt stejně drahý jako předtím. Což taky není úplně jako optimální. Nemůžu vylepšit, protože nemám železo, tak kdybych ho koupil. Jo. Dobrý, mám dostatek bot, což je fajn. Ale teďka nevím, co mu prodat. Vzhledem k tomu, že všechno, co tady mám, tak potřebuju zároveň.
Hlína oblečení máme, tohle taky. Sady rostou rychleji, to není důležitý. Dobře, tak tomu nebudu prodávat nic. Osm umřelo, to je blbý. Mohl bych vzít jednu těžkou pěchotu, ale to je problém, že dokud nebudu mít tu další úroveň slévárny, ale kovárny, tak nebudu moc vytvářet ty efektivnější zbroje, to je blbý. No nic, teď hlavně potřebuji zvednout tu kapacitu, tohle je furt jenom příbytek, protože to tady není dostatečně atraktivní, no to je nepříjemné. Tady už jedna věž stačí, když tak tu druhou dám jinam. A dát sem teda nějakou malou sochu, ať je to aspoň teda žádaný. Já bohužel na sochu je potřeba železo a toho taky moc nemám. To je nepříjemné. Tak, takhle. A možná bych mohl to železo koupit, jestli ho má. Jedno, hned je sem pošlu, aby těžili víc železa. Sem teda dáme tábor, jak máme železnou rudu. A prostě počkáme s náborem těch dalších vojáků. Pokud se atraktivita... Jo, aha, tady je problém s atraktivitou ještě ke všemu. Ok, co sem můžu dát? Střední zahrada, aby byla... Takhle, ano. Prosím, taky to postavte prioritně. Já jsem dodal moc blízko ten důl na železo, takže snížil atraktivitu. Což se mi moc nepovedlo, ale co se dá dělat, že? Tak, tohle už bych vylepšit mohl ten lazaret, aby se tam by pak zvednul atraktivitu všemu v okolí. Co je tady za problém? Není nastaven cílový počet pastí, protože nemáme železo, proto. Ale brzo ho mít budeme, nepochybně. Prosím. To blbý, že tady byla ještě další strážní věž nájezdníku. Strážní věž, co je horší než strážní věž nájezdníku, je strážní věž jeho vistu. Hele, tak tady se už opotřebovávají ty těžký nástroje, OK. Vypadá to, že obilí zvládáme spotřebovávat, jak ho vytváříme, ale přímě řečeno za chvíli přijde další. Med mi ubejvá. Jo, med se bude spotřebovat pak na výrobu léku, ale já nemám ty léčivý kořeny. Počkat, léčivý kořeny se vlastně dají sbírat, ale já jsem ještě nikdy neviděl, že by se dali sbírat. Nikdy jsem je tady neměl. Okay, tady je teda... Pak budu muset vylepšit tu základní studnu. Já vím, že se chystají odejít, já bych to moc rád vylepšil tady. Máme sem střední náměstí. Ale prostě to trvá, než se to vylepší. Dal jsem sem zahradu a nefunguje, no. Tak ještě sem. Tak, jinak tady už to teda jede. Kolik máme? 7 dělníků, to není moc, potřebuji dal... Kdyby přišla další grupa vesničanů, bylo by to ideální. Tak a ještě teda aspoň dvě bydliště, abych měl na tu kapacitu. Jo, aha. To je statek, to je druhá úroveň. Ale vyžaduje atraktivitu. Tady je poslední místo, kde se to ještě dá postavit v rámci toho posledního tržiště. Tak a sem dolů teda dát něco, nějakou dekoraci, anebo jí dát sem. Jo, dát sem, jako hodila by se sem další socha teda. Sochy dávají vysokou atraktivitu. Vlajková tyč, jo, to můžu. Takhle. Klát máme výjimečně dostatek. Tady teda Oscar a Tézehu zpracujou.
musí zásobovat a nemáme furt dostatek toho tý železný rudy, že? To ložisko tý železný rudy je tady nějaký malý, ale... Tady bylo ložisko 1800 a tady je jenom... jo, to je malý ložisko, aha. Jo, máme tady ještě někde, máme tady dvě další ložiska, takže to není problém, okej. Okej, se železnou rudou nebudou problémy, to jsem to ani nemusel dávat sem dolů, protože tady mi to kurví tu atraktivitu. No, co se dá dělat? Počkat, tenhle obchodník tady už byl nebo přijel znova? Početní dohod je 113, ten bude za chvíle pryč. Mám furt hodně mouky, víc než kolik můžu spotřebovat. Nemáme tady ještě jednu pekárnu, prosím? Tak, takhle jsme tam všechny. Ale pořád mi to píše, toulá se, nemůže pracovat. To není... Co chybí? Voda? Chybí voda nebo co? Podle tohohle je tady vody furt dost, byť teda... Trošku dochází. Takže není to spíš tím, že si nejsou schopný dojít semka do sýpky? Kapacita furt ještě nedostatečná. Tady jsou... jo, oni vyžadujou... Ne, tohle to musí fungovat. Tak já tam dám ještě jednoho. Že jo, protože jsou dost blízko tržiště, aby to na ně mělo vliv. Doufám, že tohle tržiště je v dosahu krysaře. Který ho tady opět nikde nevidím. Jo, všichni jsou v dosahu krysaře, takže o to jde chytat krysy. Můžeme je jíst, ty krysy? Asi ne, co? Kapacita hřbitova je v půlce a máme tady 10 stařešinů, takže brzo budu muset postavit nový hřbitov, což není dobrý. Jo, tady budu mít... Já se teďka soustředím moc na to obilí asi. Jako měl bych možná se přeorientovat zase na zeleninu. Dobře, dám sem teda hrášek. Nebo teda fazole. Fazola rostou díl, ale... A daj taky. Počkat, dávajme svou fazol aspoň. Jo, jsou odolný vůči horku, to se mi hodí. Jak to, že mám 166 příjem? Ten výcvik vojáků, trénink vojáků, oni se asi cvičejí, dokud nedosáhnou určitých schopností a potom až. Potom se ty náklady trošku snížejí. OK, proč ne? Tak, funguje to, pracujou tady, zásobuje slevárnu, vyrábí železo. Já musíme vypnout, aby nevyráběli zlato, protože zlato nemáme, nemáme zlatou rudu. Tady je furt nízká desirabilita. No dobrý, ale už stoupla. Střední dlážděná zahrada, cihlový náměstí, takže už jsem tady spokojený. To byla totiž úroveň 3, to by, kdyby přestalo fungovat, tak to by bylo blbý. Tady je možnost vyrábět léky, ale z čeho je budu vyrábět, když nemám léčivý kořeny? Dobře, takže tohle studnu vylepším, ať teda získává víc vody. Byť teda zase budu mít nedostatek kamenů, což je taky běžný už. Já tady nemám, kde jsou kameny, tady. Jo, ale blbý je, že tady možná jsou i nájezdníci, že jo? Myslím, že jeden útok odsaď přišel. No, uvidíme. Když tak obnovím svou armádu, pošlu ji tam a budu doufat, že to vyjde. Se tady něco káplo, ale to není jako zvuk kapání, ale to není... To není ani z Teamsu. Snad jsem si nestáhl nějaký virus, co mi dělá náhodný zvuky. Když to bude ale někde... Prostě z prohlížeči, no.
budu mít to, až budu mít to nekonečný ložisko kamene, tak by bylo dobrý asi vylepšit ty palisády. Dobrý večer, Bukajk.cz, Bukajk.cz.te. OK, dost dělníků, ale potřeboval bych 10 na ty vojáky. 56, tady se to teda vylepší hned. Jo, jsou tady příbytky, ty se vylepšejí. To je dobře. OK, tak co je tenhle zvuk, ty vole? To mě fakt zajímalo. Tak, co teďka vylepšit? Nic, protože na nic nemám. Nemám. Jo, na chvíli bylo dost železa, aby mohli vylepšit tu rozhlednu tady. Tak dalšího prosím, tady budeme tedy těžit důl na železo. OK, mám nejdřív vyřešit ty podělaný nájezdníky. Jako definitivně, nebo postavit. Když postavím toho nábytkáře, tak hned pak usedlosti budou moc získávat, budou moci nábytkáře a skláře, tak se budou moc hned vylepšit. Takže já teda postavím toho nábytkáře. A nevím, na co jsou potřeba knihy. Sprken. Jo, jinými slovy, budu mít zase nedostatek dřeva. Takhle, tady to sice trošku překáží, ale takhle. Tak. Předpokládám, že sklář potřebuje uhlí a písek. Jo, tak v tom případě sklář bude tady, protože tady jsou tady bude, protože tady jsou zdroje uhlí i písku. Jídlo máme na 4 měsíce, prostě furt nedostatek permanentní. Budeme žrát hlavně zeleninu. No nic, je čas postavit aspoň tu pískárnu, ať můžou zlepšit tu půdu minimálně. Dobře, pískárna, tomu říkám pískárna, ale je to pískovna. Dám tam teda i dočasný příbytek, ať nemusí tolik chodit daleko. Tak ještě jeden příbytek je potřeba. Potřebuji mít, sem bych ho mohl dát, aby byl ještě posledně i naposledy v dosahu toho tržiště a nemusel jsem stavit nový. To prdele, to nefunguje. OK, zkusím to tady vyrovnat teda. OK, a jsem jako vždy opět bez kamenů. Nejhorší je, že farmáři nemůžou přes zimu nic dělat. Jo, a koukám, že mám tady. Asi bude lepší přesunout takhle sem aspoň. Jo. Teď má trošku větší dostřel. Na ten okraj města.
máme, doufám, těžký nástroje, ne? Mají nařízeno, aby je tady v kovárně vyráběli. Byť, jo, oni možná nedávají dohromady dostatek toho železa, aby je mohli vyrábět. Ale teď už železo bude, že jo? Teď už bude. Jo, železní rudy bylo dost. Potřebujeme takže naplnit musím prioritně tohle. A stačí asi jeden tady. Já vím, že je málo dělníků. Potřebujeme, aby přišli další vesničani, nejlíp další imigrační vlna. A abych bylo tak 20 na jednou. Skladovací kapacita budovy je plná. Vyrábíme moc toho obilí prostě. Ty mlýny jedou prostě na maximum. Jak hledá přístřeší? Nechceš radši makat, vole? Snad není tak, že by větrný mlýn v zimě zamrznul, ne? Hlídá na stráži. A kurva, jo, oni vlastně mají teďka... Jo, můžou sem chodit chlastat, tak samozřejmě chodí chlastat a jsou kvůli tomu opilí. Hospoda produkuje 20, ale musí tady mít, aby byli šťastní, že jo, protože... Nechcete, aby byli vaši vesničani nešťastní. Já nechci skončit... Hele, jsou dva způsoby, jak se vypořádat s nechtěnýma vládcema. Češi měli defenestraci, jo, vyhodili je prostě z okna. A Nizozemci jednou svého předsedu vlády zabili a snědli. Prostě ho sežrali. No, já ještě udělám jedno zeleninové pole, na těch ostatních polích furt dělám všechno jiné zeleninu. Je tak to je velký pole. Ještě jeden plot teda. Takhle. Pár branek hezky ze všech možných úhlů a stran. Blbý je, že teďka všichni dělníci, ale oni tam budou na tom teďka pracovat a asi budou zanedbávat zbytek. Takže až postavím to sklářství, jakože už za chvíli teda nábytkářství, tak tam nebude mít moc kdo makat. OK, tak zatím dva to stačí. Jo, z 12 prken jeden nábytek, ajaj, to není dobrý. Jinými slovy, budu muset posílit tohletoj. A mám 3 dělníky, super, jsem šťastný. Klády asi budu muset kupovat, jinak prostě dojdou eventuálně. A co teprve, až se tady postaví ta pískovna. Taky mě zajímalo, jo, on vlastně luxusní zboží má určitou míru degradace, že prostě... Ne, tak tohle to nebylo, co jsem tam měl. To otevřenou nějakou stránku, nepochybně. Ale jde další obchodník. Ok, tak ještě, tady už to srovnali, takže tam můžu dát jeden další, dobrý, vejde se sem ještě příbytek. Bude v dost atraktivním místě, aby se rovnou vylepšit na druhou úroveň, což je fajn. Jo. Pit, oni nemají variabilitu jídla navzdory tomu, že jich tady je dost, protože tam nikdo asi nepracoval, tak proto. Nebyli schopni tam dojít. Takže méně stavitelů v tom případě.
Ledro z kardelu. Ty vole, já vyrábím fakt hodně piva, ale ho můžu vyvážet, to je taky optimální docela. Divný těžký zbraně. Teď jsem mi měl mít. Já žádný nemám, to si je vzali nějaký vojáci, to jsem myslel, že ani nejde, když nemají tu specifickou třídu. Jsem asi, já ten loot z těch táborů asi vůbec nedostávám, jinými slovy. Potřebuji další vesničany. Ten poměr, aby vyráběli častěji ty těžké nástroje. Eventuálně budu muset postavit druhou kovárnu. Ví se, která ať shromažďujou, aspoň teda na ty pole. Jo, musím koupit bylinky, protože těch mám neustále nedostatek. Nakoupím teda i usně na výrobu toho oblečení, teda plášťů. Prodám mu teda asi pár zbraní a nějaký oblečení. Ačkoliv obojí budu potřebovat teďka pro ty vojáky. Cena je dobrá. Svíčky můžu od něj koupit usně. Bot mám teda taky dost, což je dobře. Dokonce i hodně loje na výrobu mýdla, výborně. Vezmu sem teda pár svíček aspoň na prodej. OK, takže kapacita je připravená. 403 se sem vejde. Teď teda zajistit tu desirabilitu asi. A to druhotný zboží. Ačkoliv bude strašně dlouho trvat, než se cokoliv vyrobí. Překvapivě Perkins získávám dost. Voda klasicky nedostačuje. Ty vole, Vojtěch. Zrovna já tady musím dělat tu nejhorší práci. Sbírám odpad. Ach jo. Jo, na tohle pole ještě ani nemohli začít pracovat. Až tam jsou stromy. Čekat, Skorv chce koupit? Skorv nakupuje zbraně za 86, Atka, on je i prodává za tuhle cenu, Atka. Atka mi je prodá, jo. Tak nic zase nevyplatí, kdyby je nakupovala za tuhle cenu, tak by to bylo, tak by se to vyplatilo. Tak aspoň prodáme oděvy, 30, 22 za oděvy. Usně a to ostatní zboží. Je skoro bezcenej. Budu muset asi zvýšit výrobu té keramiky eventuálně. A do té doby teda nic. Já zvýším výrobu hlavně toho oblečení, jakmile to půjde. Protože to mi produkuje spoustu peněz. Mám tam maximum až teda. Bude dostatek dělníků. Vím, že je málo dělníků, že je málo všeho, pracuju na tom, ale ne dost efektivně asi.
Tyhle, a to vaří v pivovaru jenom dva. Stejně je piva v tolik, že ho nemůžeme spotřebovat ani. Se hned vrátím. Je. Yeah. Jo, někoho, od někoho musím koupit kámen, až tady bude. Ale Atka ho... Atka kámen nemá. Máme moc uhlí, ale z toho budeme vyrábět to sklo. Takže to zase takový problém není. Těma kamenama teď musíme chodit fakt daleko. Ne, že by je těžili, protože, že jo, nemáme tady zní pracovní. Jo, jo, jo. Tady jsou dva pracovní tábory, aha. Ne, to je lovecká chata, pardon. Si trochu dál, aby těžili ty kameny, no. A dělejte jenom ty kameny, serte na všechno ostatní. Máme jich neustále nedostatek. A sakra, tady se rozbil těžký nástroj. Tak možná to byl jenom bug, že se ty těžký nástroje neopotřebovávaly. Tak ještě trošku teda snížím ten poměr. Dobře, jeden teda nouzovej koupím od Atky asi. Tady kolega ode mě vykoupí poměrně solidní košíky. Boty mu prodávat nebudu, tam si nejsem jistý, ale mejdlo jo, to pak zvýším výrobu, protože mám hodně loje. Plášty jsou konečně v přebytku, což je taky dobře. Ale jinak ode mě, jinak tady nic nemá. Což je škoda. Aspoň získám teda prachy, no. Plodiny nulu produkují vyšší výnos, ale... No, kolen, no. Tady se totiž ani nestaví oni. Jak to, že je tak málo stavitelů?
Jo, nakazil se nemocí zlomenina. To je opravdu vážná nemoc a velice nakažlivá. A dá se léčit jen amputací hlavy. Tady si furt nejsou schopný dojít na trh. Přesně, na zlomeninu jsou nejlepší antibiotika, ale nezapomeň, že tahle hra se odehrává ve středověku. Tak to ty antibiotika ještě nemají jaksi. Antibiotika byly až v 19. století sulfonamidy a ve 20. století penicilin, je mi líto. A možná to bude eventuálně chtít. Přesně, zaříkávač, pouštění žilou a trepa na celebky. A když umře, tak Bůh, tak to Bůh tak chtěl. A ty jdi do prdele s tímhle spamem, tak. Tyve, tady s těma stromama se jim, do těch stromů se jim nějak nechce. Co to je? Kořenová kýla. A do prdele. Tuříny zelí. Jo, ok, takže tady budem příští rok pěstovat jenom troje, ne, to je tuřína, nechci tuřín. Jenom, jak nemáš dost místa, teď, jo, to je, já to znovu zahodil sem. Teď hrách normálně je, to není fér, dobře, tak ty tuříny dám nakonec teda. Malá úrodnost, protože tady pěstuju hodně. Ok, zruším tady tohle a dám sem radši dvojtej. Jak to ty dva? Já tam nemůžu dát dva hrášky, protože ten hrášek prostě o měsíc nevyjde, nebo okolo, nebo ne, to není ani o měsíc, to nevyjde o den. A sem se ten tuřín vejde, já to nechápu. No a potřebujeme ještě jedno políčko, tak kácejte, moji milovaní, kácejte ty stromečky. Co chybí na vylepšení? Jo, chybí kámen, železa už naštěstí máme dost. Ale bude to chtít koupit, no až přijde někdo, kdo bude mít kámen. Protože kámen je levný, já jsem ho měl, Atka ho myslím měla, já jsem ho od ní měl koupit tak 300. Mám teďka dost peněz, nemusím ty peníze dovážet. Doufám, že jsem nepřehlídl nějakýho, že jo, hele jo, tady jsem to chtěl prodat. 62 košíků, nice, za tisícovku. Hustý. Teď bych měl na ty vlasy svaté hady, ale jako ani omylem, protože to je bonus, který stojí za hovna. Jak jsme na tom? Hele, kde jsem sehnal 17 dělníků teďka? To je ale velmi podivné. No nic, každopádně můžu postavit toho skláře v tom případě. A pak budovu pro zavařování. Nejsem si jistý, na co jsou potřeba knihy, jo? Vím, že knihy se spotřebovávají v tom cechu, ale když jsou až na úrovni, ten cech je až na úrovni 4. Dobrý, jsem se ten sklář vejde, ale ty vole, ta jeho desirability je teda krat katastrofální. Jo, jsem to chce dát ještě jednu bránu teda. A rovnou tam dám asi kamenou už. Ačkoliv, no bude trvat, než se postaví, protože toho ten kámen prostě nemám. Ale co se dá dělat, že? Mezitím bychom teda mohli vylepšit ten lazaret na nemocnici, jak tím dává teda větší bonus k té desirabilitě pro celou vesnici. Byť léky teda vyrábět nemůžeme, protože nemáme ty kořeny. Někde tady snad... Jo. Ok, tady je sběračská někde. Ježiš, tato sběračská chata je nastavená úplně blbě, tady nic sbírat nemůžou. Tady jsou bylinky, ale já bych chtěl, tady je to velký ložisko těch bylinek. Jo, sbírej to tady, holka. To budeme mít bylinek, že nebudeme vědět, co s nima. A ještě by tady někde měly být ty léčivý kořeny, ale já fakt nevím kde.
Tady už jako jdu z hustej les, tady to jsou lískový keř, to je v pořádku. Ne, tohle je hloch. Tyjo, já nevím. To bych musel jít ještě na průzkum. Vzhledem k tomu, že průzkum minule skončil, že mi chcípla půlka vojáků, tak si nejsem tak úplně jistý. Zase jenom jeden dělník, jak to, že jich tam předtím bylo tolik. Se nějak přerovnávají. Jo, oni možná nějaký umřeli nebo odešli do důchodu. To bude tím. 5200 práce a nemůžou na to makat v zimě. Ok, tak to je v prdeli. Doufám, že přijde nějaká další obchodnice. Máme tady teda jednu pevnost, jednu armádu, pár obranných věží. Když by zaútočili z více směrů, tak jsme v prdeli. A je tady dokonce i děura v obraně, že kdyby přišli tímhle koridorem a prorazili tady přes zeď, tak na ně nemůžeme zaútočit. Mimochodem ty strážní věže mi hrozně připomínají, i ty rozhledny. I ty strážní věže mi připomínají prostě ten design v Age of Empires 2. Tam taky byla na první úrovni vždycky rozhledna, která nemohla útočit a sloužila v podstatě jenom jako, že abyste věděli, že tam tudy někdo jde. A pak byla strážní věž, co střídala luk. Já jsem odmítal hrát s lukem teda, šípy. Já jsem odmítal hrát za civilizace, který neměli tu dělostřeleckou věž, což byla většina. Já vím, že máme problém se zásobama potravin. Jak se nám to může kazit, když tady máme 50% redukci zkaženosti? Tady se kazí chléb, oni to nejsou schopní sníst, ne? Jak si můžeme dělat zásoby, když se nám to tak strašně kazí? Ono je vlastně asi lepší skladovat mouku než chleba, no. Takže možná ty dvě pekárny jsou moc. Kdybych věděl, kde je ta, tady je ta druhá. Peče, oba pečou. Ok, tak teda jednou odstraním, když se nám teda kazí chleba. Dobrý, dvoje fazole se tam vejdou a zlepšují úrodnost, což je taky fajn. Skláře to bude ještě chvíle trvat. Zásoby potravin jsou tak zvolené na hovno, fakticky. Nejhorší je, že ani moc toho ovoce nevyrábím, budu muset postavit druhýho arboristu eventuálně. Až tady postavím ten závařovačský závod. Jako arboristu můžu postavit rovnou, že jo? To není zase takový problém. Tady je dobrá úrodnost, takže proč ne? A aby přišli noví vesničani by to ještě chtělo, protože ta imigrace musí být. Protože jinak prostě 405 je málo. Když sem dám teda nějakou malou sochu, aby tady byla desirabilita. Takhle, ačkoliv jsem by se možná, počkat, jsem by bylo lepší dát tu věž, ne? Jestli ji tam teda můžu dát. Jo, naštěstí tam může stát vedle té sochy, to není problém. A eventuálně to bude chtít ještě stáj, no. Abych mohl mít koně teda. Jízda je asi lepší na tu proti nepřátelům. Může tam být teda i kopenická jednotka, což je zajímavé. Furt jenom 6 dělníků, nemůžu si dovolit teda najmout zbytek té armády. Jo, dobrý, to jsou jenom farmáři, já už jsem se lekl, že na mě útočí, že jsem si toho nevšiml.
všichni pracují tady. A z jakého úhlu se blíží nájezdníci? Zprava asi, vzhledem k tomu, že tam je ten tábor. Normálně bych tam viděl, z jakého úhlu jdou. Tady to je nepříjemný teda, tenhle útok. Tady budeme krytý relativně ze dvou úhlů. Tady to víš, pak budu muset vylepšit. Čus Moonvrejte, v posledním týdnu jsem zdolal tvojí sérii na Crusader Kings 3. Ty vole, protože jsem to hrál 150 hodin nebo jak dlouho, tak ty vole, dobrý ty jo. Pustý. Jo, musíme vlastně vesničany povolat pryč, aby se zdrhli. Hele, vypadněte odsaď, tady jsou nepřátelé. Nejhorší, že oni budou útočit z více úhlů. Jo, zrovna útočí tím špatným úhlem. Takže v tom případě musím vojáky poslat sem a doufat, že tady se tam dostanou. A nebo koupit těžký zbraně a mít tu těžkou pěchotu, no co je tohle? Životnost obuvi, lněné oblečení, kabátu se zvyšuje. Ale je to furt drahý docela. Jo, už jsem vtrhli, prorazili tu bránu. Městský centrum by je mělo taky rozsekat. Jo, tady to vyrabovali, že? Dobrý, o ty zbývající se postarají vojáci. Možná tyhle zdrhají a mají trošku věci u sebe. Dobrý, už jsou mrtví. Doufám, že ty věci teda získám. Jak to vypadá? Vesničané zabili 45 nájezdníků, fajn. Tady to ale bude chtít pak, až to opraví kamenou. A postavím sem teda ještě jednu rozhlednu. Aby teda kryla tohle slabý místo. Ježíš, jaká vlna veder zase. Mimochodem, už je tady hotová ta nemocnice? Je. Jo, aha, takže tady se léky nevyrábí, chápu. Já bych potřeboval, aby přišli další vesničani. Jeden zabitej vesničan, 45 mrtvých nájezdníků, ok, tak to dopadlo dobře. Mě by zajímalo, jestli to, kolik zabijete nájezdníků, má nějaký vliv na ně, jestli pak jim třeba díl trvá se vzpamatovat. Těžký nástroje furt nechtějí vyrábět. Je to někdo jiný. Oblečení má za blbou cenu. Boty? No dobře. Nějaký boty teda prodám. Protože jich teďka vyrábím ohromnej přebytek. Bude to chtít ještě jednu rybářskou chatrč. Kámen hlavně, kámen, ano. Tratím za něj obrovský množství peněz, ale to se nedá prostě nic dělat. Je s tím problém. Taky mě zajímalo, jestli když něco ukradnou, jestli to má nějaký negativní vliv. Respektive se to třeba posílí. Samozřejmě o to přijdete, ale jestli to má nějaký vliv i na ně. Nebo jestli prostě zaútočej, všichni chcípnou a zaútočej znova. Jo,
koukám, že už mi chybí i stromy, teda klády. Pár dělníků přibývá, ale nic moc to není furt. Zavařilačky bych ode mě koupil. Koření, nevím na co je koření, jestli možná ho vyžadujou pak na té čtvrtý úrovni, ty baráky. Náklady na udržování vojáka sníženy o 30%. Jo, ale já teďka peníze zrovna nemám. Počkejte, jakože jedna část palisády stojí 5 kamení, jo? Ty vole, to je bez šance, že bych to někdy postavil. Výborně. Tohle jsem doufal. Tak. Najmeme další vojáky. Tím máme furt jenom tu lehkou pěchotu, ale co se dá dělat? 5 a 5. Necháme se vyzbrojit a vyrazíme na ty zbývající útočníky. Zase další se nakazil zlomeninu, tyhle. My tady máme normální epidemii. Oh boy, stavit sklář vyžaduje 125 cihel. To je poměrně dost. Zase je málo dělníků, jich 10, to by mělo stačit. Tady to vylepšit chce, kdyby odsaď zaútočili. Fajn, tak co tady teda pěstovat? Asi jako něco spíš bezprostřednějšího. Dobře, pohorek má obrovský výnos. Tak takhle. A potom teda musíme vyřešit i tu... Tak takhle a... Jo, fazole mají nízký výnos, ale zlepšují úrodnost půdy. Mrkve jsou znáchylí na kamenitost, ale to nepředstavuje problém, že moc kamenitých polí tady nemáme. Zelí má suprovej výnos, závislý na úrodnosti. Tady není úrodnost tak vysoká totiž. Měl bych taky zařídit slepice, aby jsme měli vejce z nich, kurník někde postavit. A připravit se, až bude nějaký obchodník. Okay, tak teda seno. A sem teda dáme hrášek, aby se zlepšila úrodnost. Hrášek a teda... A dobře, a jeden tuřín teda. No, tuřín zase zhoršuje o 2%. Tím si moc nepomůžu. No nic, já to tady teda připravím, ten kurník. Jen by mě zajímalo, kam ho postavit. A kusem, proč ne? Proč ne sem? Slepice moc neutíkají, ty nemusím ohrazovat. Případně to ohradím prostě tady, že jo? Že budou mít výběh tady. Tak, ještě teda 30 vesničanů a budu to moc vylepšit. Jenom co je teda potřeba... Já mám furt spuštěný poplach, bacha. Jo, ten poplach je... Není to tak, že by se všichni skryli, ale jenom přijde pár na stráž. 5000... Jo, mundrejci, díky za follow, díky. 300 cihel, 5000 zlata, 150 železa a 200 prken. To bude problematický trochu. Jo, tady pořád probíhá ten výcvik. My nemáme luk, my nemáme šípy, jo? A to je nepříjemné. Dobře, šíparství tady dáme na maximum. Oni vyrábějí prioritně ty kuše. Hned jsem ráno sem zpátky, ještě na to si propití.
Je už zase. Byl nějaký medvěd, teda to byl asi jenom vlk. Ale jestli tam jsou zvířata, tak to je blbý. Jako v my nemáme luky nebo co? A škoda, že si nemůžou vzít houberky lučišníci, protože v popisu je, že můžou, ale reálně si je vzít nemůžou. OK, tak tam musíme ty... Tam posíláme vojáky a vypořádáme se s nima. Majku, zdar a sílu najdeš síru. Tam jsou asi fakt, tam je fakt někde hní v doupě. Ale už dlouho ne, tady jsou. Vypořádáme se s nima. No, nemohli se mít těžit kameny. Ježíš, chudák vyhulena v... Skoro ve 63 letech musí makat v pracovním táboře. My jsme náckové. My jsme v podstatě náckové. Taky posíláme lidi do pracovních táborů bez důvodu. Řeknu, jestli tady někde není tábor. Ještě 23 vesničanů. Kdyby ještě jedna grupa přišla, já mám pocit, že ty přicházejí jenom když máte fakt hodně velký přebytek bydlení, a to já ještě nemám. Dobrý, vraťte se. No jasně, že je u mě vedro, ano. Je, co se stalo? Jo, umřel stářím. Rip, ekvěska, ten páče. Chudák neměl nikdy lepší příbytek, lepší pobytování než tenhle hnusný příbytek, bo si nebyl schopný dojít na trh pro lepší jídlo. No jo. Co je tohle? Dostavit pastvinu. Aha. Jo, s pastvinama je to tady trochu problematičnější, takže já ho přesunu tady sem doprava. Jo, tady sem, tady to bude optimální. Chvíli počkám a pak teda vyrazíme zase doprava za tímhletím táborem nájezdníků, co tam je. 13 dělníků, to už je trošku optimálnější. Ježiš, tohle pole je teda brutálně nakažený. Tak, jsou tady padlí, fazole, hrách, pohanka, mrkve.
Podle se toho chodu zaznamená několik jiných pokoje, to napadá květy, listy, fazolí, hrachu a polonky, způsobuje blednoucí léze, které rostou, až se z nich stane silná bílá plíseň. Ale zde ponechat pole ladem zasazených plodin, které nenapadá. Napadeno, pohanka, fazole, hrách. Takže tohle pole je teda, dobře, na tomhle poli už teda nemůžu pěstovat skoro nic. Dám sem teda, dobře, musím to teda předělat. Fazole, hrách, pohanka, mrkve, tuříny, zelí, pórek by tam šel dát. Tak tam dám tam teda jetel, ať se to uvolní. Pohanka, fazole, hrách, mrkev, ty jsou taky zasažený. A tuříny taky. A na, to další, na ten další rok teda, dobře, tak sem dám pšenici jednu. A nechám to teda asi ležet ladem na chvíli. Žito, ovlivňuje úrodnost minus 6%. A zatím teda jetel, ať se obnoví, ať se ta úrodnost trošku obnoví. Len vokolik snižuje. Tady musíme to sami udělat. Len jenom o dva. No, a tohle pole jsme teda museli úplně předělat. Už teda vyrábíme sklo. Máme ho tady. Teďka bude. Teprve teď ho dostavil. Tak písek, to nebo ten si snad dojdete, ne? Pak teda sem, protože tady je to ovoce, dát zavařovací budovu. Tady bude asi vhodný to taky vylepšit. No teď potřebuji šetřit ty peníze na vylepšení toho té hlavní budovy. Potřebuji 5000 a mám 2000. Rybářský chatr, či nikdo nepracuje, ale to je nemilý, musíme lovit ryby. Potřebujeme mít dostatek jídla. Máme na 6 měsíců. My jsme prostě pár měsíců od katastrofy neustále. Tohle bych mohl vlastně vylepšit. Co je tamhle, to zrovna dostavili? Jo, ten lesnický tábor. Není žádný kamení. No nic, tak... Prďte na kamení. Který teďka stejně musím kupovat, dokud nebudu mít to nekonečné ložisko. Skladiště je zamořený krysama, jaké překvapení. Tak, nastavíme pastvinu teda hned tady. Tady pak bude ta druhá pastvina pro krávy. A slepičky teda musíme koupit. Budou produkovat vejce, což je optimální. Ale nejdřív musí přijít nějaký obchodník, doufám, že tenhle obchodník je bude mít, ty slepice. A jo, tyhle ty páteřní cesty teda vylepším, aby byly kameny. Protože teďka mám, samozřejmě budu toho hořce litovat, protože ty kameny mi brzo dojdou. Ale zatím je mám, tak si užiju. Nemáš slepice? Má slepice, výborně, a rovnou jich můžu koupit maximum. Dobrý, děkuji mnohokrát, příteli. Sady rostou rychle, poskytují víc ovoce, a co mu prodat? Jo, ty boty vlastně, už jsem je tam, já jsem je minule zapomněl. A rovnou teda převážíme do městského skladiště. Aby jsme nebyli v pokušení utrácet výrazně. Tak, vyber kurník pro slepice, bum. Co je tohle, hlad? Jak dobytek má hlad? Slepice má hlad, protože nemá co žrát, doplně zásoby krmiva pro dobytek. Zdravotní stav se zhoršil o 63%. Jasně. Budeme chvíli počekat, než se to naplní, než nyní budeme získávat maso, ale vejce budou i tak, takže v pořádku. Možná bych měl teda, dobře, já postavím teda, ne, mám počkat. 13 dělníků, tak jako na tu další stodolu by se to asi dalo, že jo. Můžu mít další krávy. Z nich mít víc mlíka. Mě by zajímalo. Vypadá to.
Já totiž nevím, jaký je rozdíl mezi mlíkem a sýrem. Jako je rozhodně sýr vydrží mnohem díl než mlíko. Sýr může doslova ležet roky, mlíko se zkazí za pár dní. Ale jinak výživovou hodnotu, jako nemůže mít vyšší výživovou hodnotu, že když se vyrábí z jednoho množství mlíka, to je vlastně dává smysl, ale těžký, no. Ale jestli chci to jídlo ale mít trvanlivější, tak musím dělat ze všeho sýr. Tak, co ty příteli, ty vole, ten má, my máme zas piva, ty vole. No to snad není možný. Kameny, med, usně koupím, protože potřebuju, protože těch máme furt nedostatek z nějakého důvodu. Mejdlo máme akorát, koupím hodně dřeva od něj. Nejdřív ale musím prodat, nejdřív musím všechno prodat tady. Železo bych mu mohl nějaký prodat, že jsme zase v krásném přebytku. Ten skorf je fakticky nějaký divný. Říkám, pokaždé, když je nutné někoho zabít, veme sekeru a jde. Já nemám obilí, takže od něj koupím tady trochu obilí, no a vlastně nekoupím, protože nemám prachy. Pěstujeme někde po obilí v tomhletom. Tady je žito, dobře. A tady taky. Dobrý, teďka zrovna je cyklus, kde pěstujeme hodně obilí, takže v pořádku. Hnědnutí fazolí, to je, co to je? Atraknóza. Projevuje se hnědnutím rostlin, zejména na podzim, pochladném počasí nebo vydatném dešti. Poškozuje listy a způsoby, jsou fazole zakrnělé a zdeformované. Střídají plodiny po 2 až 3 letech a včasná výsadba sníží pravděpodobnost hnědnutí. To nakazuje jenom fazole a tady je všechno. Jo, len budu pěstovat na tom jiném poli, takže sem dám něco jiného. Je tady vysoká úrodnost, mohl bych sem dát mrkev, tuříny, vejdou se tam. Dobře, tak teda takhle. A jinde teda, tady jdeme seno. Seno se pěstuje dlouho a bohužel, protože není možný použít třeba odpadky z jiných rostlin. Ale tady pěstujeme obilí, takže za chvíli ho bude dost. Zase. Tak, plz. No hlavně to pivo tam doručte, než tady skorf odejde. Ale překvapuje mě, kolik toho piva se vyrábí. Tady je pořád nedostatek vody, WTF. Posílíme výrobu keramiky. Hlíny máme dost. Uf, další obchodník, jo. Kuše si zatím nechám. Ale kdybych od něj mohl koupit něco, co bych tomu druhému prodal. Ale tenhle chce hotový výrobky. A tenhle prodává jenom si surový. A chce koupit nástroje. Za nízkou cenu. Nástroje, železo, kámen. Kdyby měl tenhle týpek kratší kámen, jako že bych si ho koupil pro sebe. Má ho. A docela dost. Což je fajn. No bude to bolet, ale co se dá dělat. No vlastně já ho teďka o tolik nepotřebuji, potřebuji spíš ty peníze. No i když vlastně teď 4 000 už to bude. Doprodám to pivo teda. Přivezu další svíčky. Rovnou teda ještě trochu kamene koupím. Když je levnej, že jo, to se jaký. Vyplatí se, protože je levnej. Ty vole, zase zlomenina. Ty vole, kdo tady, kdo, jaký krysy, nebo jaká miasma tady šíří ty zlomeniny. To je hrozný. Tak ještě 1000 zlatých cihel. A já budu potřebovat i 300 normálních cihel. Nebo zlatých. A železo vyrábím a nějakým zázrakem mám i dost dřevěných prken. OK. Jak kde se vzalo těch 25 dělníků? Ty za chvíli zase ubudou určitě, protože neměl jsem žádný příchod nových vesničanů. Tak, tady je teda sklář. Tohle by to chtělo posílit, stejně tak tuhle pískovnu. Tam není moc velký ložisko a naštěstí to nebude potřeba dlouho. Dobrý, už máme zase obilí na tom letí.
tohle teda zadám vylepšení. Tady to je potřeba, protože oni tady minule přišli. Jo, a jdeme na ty unájezdníky tady. Tady jsou teda... Jo, oni se tady střetli se zvířatama, to je dobře. Takže se na ně připravíme tady. Tak a tisícovku zlata. A městský pokladnici je teda dost. OK. Ty, proč není voda furt? V tom případě teda sem, no. Takže tam jsou ty studny vylepšený a tak, takže by tam vody mělo být dost. Hele, už jenom 8 vesničanů, výborně. Blíží se ta chvíle. Jenom teda zajistit pro všechny dost skla bude dost komplikovaný. No nic, zvýším teda výrobu skla a písku. Čekoliv teda písek, musím se jmout jinde. Jo, to je jenom jedničkový ložisko totiž. On je totiž blbý, že si nemůžete zvýraznit na mapě ty ložiska. Automatické vylepšování budov zapnuto. To jsem si to třeba vidím poprvé, tohle automatické zlepšování budov, jak je to nevýrazný. A když si vezmu tady těžičku písky, tak se písku, tak se mi nezobrazí jako tady. Dobře, tady se zobrazí, takže to zezlátne jakoby. A to je, počkat, to je jediný ložisko písku v celý. Tady ještě jedno, ale to je hrozně daleko. Tyba, budu fakt potřebovat to nekonečný. No, už za chvíli ho budu mít, jenom teda musím sehnat ty cihly a tak. Když uděláme vykopávky tady, tak tím dáme prioritu. Jolo! Naštěstí má jenom jednu strážní věž a asi slabou posádku. Jo, ten už ničíme. Už do pár, stejně mám tady trošku ztráty. No, tak tady mi to píše, že jsem získal 8 zbraní, 4 hauberky a kuši. A přibylo mi zlato? To zlato mi nepřibylo prostě. Vypadá to, že to je trošku bugnutý do získávání toho lootu. 3 mrtví. Do prdele, já jsem myslel, že to... bude trošku lepší, no. No nic, ale tady udělám vykopávky, nastavíme, aby tam šli všichni, ať to máme co nejrychlejc. My jsme teda získali. Oni tam totiž budou muset chodit fakt daleko, no, to není blízko tohle. Ještě teda tady dolů, musíme se vrátit, musíme to obejít, nebo... kdybychom to obešli spodem a mrkli, jestli tady nějaký nepřátelé ještě nejsou. A jdeme sem nahoru a... Tady se normálně vrátíme. Snad to tady zase hned neobsadí banditi, jako se už několikrát stalo. Teda rovnou kolegy. Počkat, kolik zemřelo? 10 a 11. Oni umírali spíš lučišníci, to je zajímavý. No protože nemají ty houberky, tak jsou jednoduchý cíl. Tyhle zase zlomenina, to je hrozný. Jídlo za 6 měsíců, to je lepší než normálně. Tenhle písek se rychle vyčerpá. Sílem teda i toho nábytkáře. Takže tady atraktivita je vysoká. Takže se budou moct hned vylepšit a budou produkovat víc peněz. Jo, a na další úrovni budou mít ještě další kapacitu, to je zajímavý.
Jak jsme na tom s lojem? Asi ho budu muset někdy koupit. Nemáme, furt máme nedostatek vosku. Nějakýho důvodu. Jo, loje máme dost. Ale překvapivě nemáme dostatek plášťů. Tady jsem sem dal koželužnu a je na jeden na maximum, takže pláště by bejt měly. Slepičky musí. Ježiš, tady jsem to postavil, ale zapomněl jsem to aktivovat, co? Takhle, tohle je to dobrý. Takže tady mám ty možná ještě nějaký sběrači tady. Jedou prostě ladem, protože jsem nebyl schopný jim nařídit nějakou pracovní zónu efektivní. Já tam dělal víc srnky, ten je v pořádku. Jo, vlastně teď já budu muset na další úrovni ještě postavit tu knihovnu, ale to můžu postavit tady, tady ještě místo mám. Knihovna, knihy jsou potřeba, to je jenom zábava. Spíš ten cechovní dům, ten vyžaduje knihy. Ne, ten potřebuje papír, ne knihy. Ještě bude asi jeden tábor nájezdníků tady dole někde, protože odsaď přišel ten poslední útok. Jo, má léčivý kořeny na výrobu léku, ale já ještě léky nemám. Nebo ne, mohl bych je tam mít, ale... No tak, co se zase děje? Všichni na něj! Jolo! Ten medvídek je nějaký rychlej a nemáme tady lovce, aby ho sejnul lukem. Jestli tady je někde medvědí... Je, tady jsou ještě jedny vykopávky. Tak to je hustý teda. Těch jsem si vůbec nevšiml. Přes ten závoj stromu. No o to víc, aby jsme to tady... Co se děje? Tam někdo dostal zranění. Nic už ho nepronásledujte, budu tam muset poslat vojáky, jestli tam někde není. Jo, oni jsou dva, aha, super. Jestli tam někde není doupě, ale mám takový pocit, že není. Taky nic extra tady nechce. Já tam teda pošlu vojáky, aby to prověřili. Tady to bude trvat strašně dlouho, než ty kopávky udělají. To dělají dělníci nebo co? Máš, že to máme 11 dělníků, takže by to jít mělo. Hele, 400. Už to můžu vylepšit, až budu mít dost cihel. Nemáte tady někdo na prodej cihly, prosím? WTF, já už toho skleněného zboží vyrábím tolik, jo. To je dobrý, jako na prodej je super. Takže můžu postavit rovnou tu zavařovnu. Ale cihly tady nikdo nemá. Ten zavařovací závod bude stát spoustu cihel, musím počkat. Takže už jenom 300 cihel. A můžu jet, super. V tom případě teda posledního, dalšího na výrobu cihel. Pivo chce, ale nezaplatí za něj pořádně.
Ten druhý už odjel teda. Sakra, rychle než odjede, já bych mu chtěl prodat to sklo. Přát se nám tady kazí chléb. Nikdo ho nechce žrát. Tohle jsem zapomněl tak trochu. A hele. Tyhle, kdybych neměl dokonalý zrak, tak si toho medvěda nevšimnu tady. On nemá, že on nebyl nikterak zvýrazněný. A medvědi snad ani doupata nemají, nebo co? No jdeme zpátky. Kolik cihel ještě? Ještě 100. Musím doufat, že se někdo objeví, kdo je bude mít. Jdu na záchod, něco zpátky. Bude to chtít začít pomalu stavět novou enklávičku tady. Takže to tady prozatím vysekáme všechno. No i když kam jí dát, že jo? Sem dolů, protože tady, sice tam nebudou ty srnky, ale to nevadí. Bez jedné lovecké zóny přežijeme. Ne, prostě furt na nás ty vlci budou útočit tady, když se mi tady vymastil už. Je blbý, že on není asi, že ta výroba nebude teda tak rychlá. Tohle bude prostě trvat, nebo dokud nepřijde nějaký obchodník, co to bude mít. Ok, tohle místo teda šetřím na to, abych tady mohl mít. Jo. Tohle lovecká chata tady bude překážet, musím jít. V tom případě teda přesunout o kousek dál asi. Nebo jí dát vlastně sem. Jo, sem. Blbý je, že, počkat, blbý je, že ona se jít resetuje ta... tak nic, no. Já už si nemůžu zjistit, kde měla tu efektivní oblast. Ale asi tady, ta asi lovila ty kance. Že jo, protože můj plán je tady... tady postavit ještě hradbu. A udělat tady další sekci města. A nejdřív to tady přirozeně musím vyčistit. Dát sem normálně na tržiště, možná i druhý lazaret.
Jo, aby prostě se tam dalo bydlet a měl jsem vyšší kapacitu, protože tady už nemám kam stavit další příbytky. Jakmile se začnou vylepšovat na tu úroveň 4, tak budou, tak nějakou kapacitu získají. Ale problém je, že... Ne, to je něco jiného. Problém je, že to bude stát... Jo, 30... 10, 10 dřeva, 30 zlata a 10 cihel. Se vším kromě cihel nebudou problémy. A to bude chtít ještě jednu udírnu. Ty až to mě, že nepřijde žádný obchodník. Zatím teda aspoň vylepším ty dřevěné brány. Bylo tady se ještě jeden statek vylepšil. Nalákejte ho k té věži, no. Co je tohle? Jo, že... Že na ně zaútočil medvídek. Tak se bojí slepičky. Kodák. Kolik produkujou vajíček? No moc ne. Vajíčka se asi nakládat nedají. Okej, tady už jsou teda kamenný brány všude. Pomalu to budu moc asi vylepšovat, zpráva zdí je... Ne, to je něco jinýho. Archa pomsty chtivých mrtvých. Na nájezdnici a divoká zvířata jsou nejbezpečnější a agresivnější. Znova, nechápu. Tohle jsem zrovna nechtěl, to jsem tam i párkrát viděl v obchodě a strašně jsem se divil, k čemu kurva je. Ježiš, oni je budou muset teďka. Nahánět zpátky ty slepice. Chuj, jestli se vrátí. Hele, tady je vysoká. Dokonce trojková. Možná, že tyhle vykopávky nebudu schopný ani udělat, když jsou tak daleko. Čuskry pape. Já teďka vlastně nebudu mít další dělníky už. Jo, jde to, máme se dobře. Jo, resetnula se. A rovnou ji vylepšíme. Dobrá, takže uděláme tady teda další sekci. Ale bude, musím tam pak dát jenom ještě před obranou, tam musím dát i obytné zóny v tom případě. Tak, takhle. Tady je trošku blbě ta cesta, ale co se dá dělat? A bude tam asi optimální spot pro druhou pevnost. Čo, to jsem možná udělal blbě. Já už jsem si koupil Foundry a Imperator Rome. Takže se musím tady další... Imperator Rome je další paradox, opět tentokrát samozřejmě z období říše římské. Jinými slovy, budu se to muset naučit poměrně dlouze. Tak, tržiště sem a pár příbytků. To
byla štěstí, já jsem se dožil Phoenix Point na pár menších stran. Tady ten Phoenix Point už musel stát tak... By mě zajímalo, kolik teďka stojí zrovna Phoenix Point. Nebude stát tak 5 euro v plné edici. Tak překvapivě ne, musíš si koupit. Takže dohromady to stojí... 18 euro se všema DLCčkama. Tak, a jsme přeplněný. Srnky odsaď odejdou. Takže budeme muset tu lesní tu... Prostě budou muset lovit někde jinde, ale tady ještě jedno ložisko srnek by bejt mělo. Hej bro. Jo, ten staví. Ještě 50 cihel. A tady to teda vylepšíme, aby jsme tady měli. Aby jsme se mohli teda... Aby jsme prostě měli rychlejší přesuny mezi zbytkem vesnice a tímhletím tady. Jasně, můžu si to dovolit, kameny ještě mám. Tady taky. Tady a tady k té průmyslové zóně v podstatě. Na mě až dost věcí. Čo nehovorím, že zlé, no a pak jsem skončil u toho, že se vlíl ten velký týpek a hra mi poví, víš, jako si soustředil jednotky a spolno, teraz máš letadla, enjoy. Jo, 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 to je dobrý, no. To s tím se chtěl trošku přiblížit původnímu UFU. Jo, a musím sem dát dvě rozhledny v tom, aspoň jednu rozhlednu, aby na začátek. Já teda asi vyrážím na ten druhý tábor. Sice budem mít ztráty, ale snad nezdechne 9 lidí, aby se mi zamklo to vylepšení. Vyznáš, jako ještě prosím tě ten týpek, vada ti to opíše na konec světa. No, jako je dost nebe, je dost na hovno, protože ničí ty havny, že jo. Nejsem si jistý, jestli vůbec můžeš nějak zastavit. A vzhledem k tomu, že když ničí havny, tak klesá počet lidí a to je Doom Counter, že jo, že pak prostě konec hry bude, když je málo lidí, tak je to dost nepříjemný, ano. Takže bej tebou bych se s ním vypořádal co nejrychlejc. Já už vím, co je za problém. Ono se to tady nedá nikde postavit, ten důl. Tady ještě jedno ložisko teda. Jo dobrý, oni se uzdravili. No ti je ničí, infoče jsem dostal, že na chrbte se drží veleticích potvor. Ano, eventuálně tam prostě získáš výzkum, který ti umožní zamaskovat si svoji letoun, aby se tam dalo přistát. A pak tam je prostě mise, kdy ho zničíš. Mimochodem, já jsem to... On se jmenuje Leviathan, že jo? Já jsem totiž tam asi udělal trošku chybu, protože... Správně by to bylo Leviathan. Něco jako Jonathan. To bylo v Darkest Dungeonu 2 například, Leviathan, tamto monstrum, ten boss, kterýho jsem mimochodem doposud neporazil. Ježiš, tady je další. Jo, divočák se taky bere jako dravec. Requiesca, ten páče. Je, já jim omylem odeslal zpátky.
Ale kde je to, ten tábor? Sorry, sorry. Potřebuješ odpuzovač mlhy od Synedrionu, takže buď to s nimi měj spojenectví. Spojenectví s 7 frakcemi se dá uzavřít naprosto bez problému. A potom... Jo, nebo pro ně prostě splň tu ochranu jejich havenu a oni ti ho možná dají. Alternativně ho můžeš samozřejmě ukrát, když na to přijde. Protože tvoje odpuzovače mlhy mají ne dvojnásobný, ale o něco vyšší dosah než ten, co postaví Synedrion. Tam je to... dost nebezpečný, no, tu mlhu prostě musíš odpuzovat. Okay, tak cihly nemůžu koupit. Co to bylo za tu relikvi? Škoda, že mu nemůžu prodat tu relikvi. Nemůžu tady něco odvíst? Ne, nemůžu, relikvie nemůžu prodat. To je blbý. Jo, tato by se třeba hodila. Vyšší poškození všema zbraněma. Díky, tím to vyzerá, že budeme s kultistami. Hej, kultisti jsou fuj. No a jako jsem zaučil, bo robotýpek mi udělal něco, o nich získám těch pech pro ně. Robotýpek, to je kdo? Tyhle ty mise, kdy na ně kdy útočíš na tu frakci, tak s nima snad nedostane, se ti to snad nezhoršuje ten vztah, ne? Když to je nějaká, takhle, když to je nějaký takový úkol. Stupnu. Byste měli udělat fakt prioritně kulíšci. Jo, tady už je v okraji mapy. Já většinou, nebo já už teďka nehraju, že už jsem to dohrál mnohokrát. Někdy ale udělám nějaký jakoby vzpomínkový stream asi na Phoenix Point. A vždycky jsem hrál za Jericho a za Synedrion. Ono je, mimochodem, ono je prdel, že když hraješ za, že když tu hru dohraješ za Jericho nebo za Anuovce, tak Synedrion v podstatě se nějak přizpůsobí, vždycky se s nima pak dá dohromady. Jenomže, když hraješ za Synedrion, tak ty zničej oboje v obě další frakce, zničej Jericho i Anuovce, případně se Anuovci prostě rozpadnou. Dobrý, jdeme zpátky, tady prostě asi nic není. Takhle musí tady bejt, ale... prostě těžký, no. Kyborg. Zrušili. Jo, tenhle ten je z toho Blood and Titanium DLC. No a to snadně nemusel útočit, on by si to sehnal sám a stejně tě nemá rád a budeš proti němu muset bojovat. Ale získal si vlastně přístup k té technologii, že jo? A zhoršilo ti to vztahy vůbec s Jerichem? Wow, já vyrábím fakt hodně oblečení. Dobře, já koupím nástroje, protože těch mám jako obvykle málo. Ne, to je železo, já potřebuju cihly do prdele. Do prdele, dejte mi cihly. Tak zhoršilo, tak to je blbý, no. Tak už snad víš, že si mu to ukradl a on tě poslal stejně do prdele, ne? To není spoiler.
Tři cihly a už to bude. Dobrý, tady teda udělají tu studnu. Jako týpek se nějak neozval, ale aspoň mám těch tech, co by se mohl hodit. Takhle, ty bys ten tech mohl alternativně normálně získat od Jericha, že jo, ale takhle ho máš hned, no. Nice. Tak, když bych teda koupil, to je za 4000. Vojáci a stráže působí, hele, až jestli zaútočí nějaká ta vojenská jednotka, tak to chci, tak toto chce, relikvie válečníka. Musím teda ponechat ve sklou zapnutu. Jo, by přinesl příští obchodní za prémiovou cenu, není nutný. Budem prerábat mi vojáků, co mám nebo budeš člověk zděnových. Myslím, že tohle, jo, přerábíš si svoje. Funguje to tak, že můžeš každému, že můžeš upravovat hlavu, torzo a nohy, ale ne, ale každému vojákovi můžeš upravit maximálně dvě části těla, aby se z toho úplně nezbláznil. Tyve, až teď tady můžu koupit cihly, až teď. A nemůžu, protože nemám teďka, je za co, nemám teďka nic, co bych tady prodal, dobře, musím tam nanést to oblečení. Nicméně, jo, ještě tři cihly chybějí. Nemáme zásobení palivovým dřívím, to je zajímavý. Přitom palivovýho dříví máme dost a tržišť taky. Tak, 302, zahajuju vylepšení. Ale co tam, co na tom stojí 5000? Výborně, a teď teda koupit pár těch cihel. Jen tak, aby se neřeklo. Jo, musím v tom chrámu, teda ten chrám pak bude vylepšit, no to už na to suroviny mám. Ale rozhodně teda vesničaně prostě nebudou se tak dobře bránit zvířatům, ale tohle je účinnější, prostě tohle je bojová relikvie. Mimochodem, já jsem v XCOMu ani ve Phoenix Pointu nikdy neměl ty mechanické augmentace rád. Ty jsou takový trvalý, že jo? Já jsem měl vždycky radši genetický úpravy. Třeba, že vojákovi, nebo oni tomu říkají genetický úpravy, ale je to třeba, že mu implantují nový orgány, že má třeba dvě srdce ten voják. Já koukám, že zase máme jenom na 3 měsíce jídlo. To je nepříjemný. Budeme ještě sklízet. Jo, ale hodně polí bohužel nemá. Já tady je hodně plevelu, tady to obdělávat musím. Tady bude hrášek, ty vole, ale ty pole jsou teďka všechny. Už tam je jetel. Tak negativem je, že se to nedá odstranit a že se z toho můžou zbláznit, teoreticky. Ještě bude chvíle trvat teda. Jo, ten zemřel stářím, requiescat in pace. Když budeme moct tu zeleninu nakládat, tak to bude dobrý. A dáme sem teda ještě nějaký další sady. Tady máme, jo, tady je 100% úrodnost, nádhera. Byť to stojí teda hlínu, ale naštěstí hlínu máme. A pořád nám tady hnije chléb, to je nepříjemný. Já dám teda 10 stavitelů. Jsou ta i nějaké genetické úpravy? Hele, 13 osadníků. To si právě nepamatuju, ale myslím, že nějaký tam jsou, ale teďka nevím v jakém DLCčku. Já se schválně mrknu.
Je tady nějak, jsou tady nějaký genetický laboratoře. Ale teďka nevím, co dělaj. Mutace tady jsou, ano. Můžeš sehnat ty mutageny, pandoranský. Takže ty tam jsou. Ale to je, že jim narostou... Jo, už vím, to jsou ty anusácký mutace. Že jim třeba naroste jiná hlava, nebo že mají chapadla a takový věci. A nebo prostě torzo. Dobře, měl jsem na mysli spíš ty x-komácký úpravy. Ty jsou takový neinvazivní, jo? Ty nemění tvůj vzhled. My hodně stavíme tady. Jsem je nebezpečný chodit, jak tady jsou ty divočáci. A je to tady, zase mi dochází klády. Dubový pahýl, aha. Počkat, proč mi došlo zlato? To mi ho někdo ukradl, protože já jsem měl dost zlata na tuhle budovu, ale teď tady nikdo nic nepostaví. Rychle všechno převíz do skladiště. Tohle chci hned, to je priorita. Jo, oni staví i tyhle ty hradby vlastně. Tady už jsou teda připravený k růstu skoro, jenom teda pořád nedostatek variability jídla. Ale měl bys to vylepšit hned. Jo, já jsem vlastně... ne. Divný, to zavařovačku jsem nepostavil jako nějak, nevím, je to divný, to jo. To nevyžadovalo zlato, tak nevím, kam mi to zlato zmizelo. Tak, tady teda to všechno zavařte, ať se to neskazí. Hádám, že problém s těma sadama je, že mají hrozně malou efektivitu. Produkuje 300 za rok třeba, 400 ovoce za rok. Musíte jich pak mít hodně, no, aby se to vyplatilo. WTF, tady jsou furt srnky, jo, a dokonce trojkový. To je zajímavý. Asi musíte postavit fakt blízko únik, než zmizej. Nice, úroveň 4. A hned se tady zatím začaly vylepšovat ty domy. Tak jo, dosáhli jsme nového vrcholu. Teď teda zkontrolovat, co tady můžu ještě stavět. Můžu postavit cechovní dům a kryptu. Krypta je za 500 zlata a můžu ji postavit takhle sem. Jo, tak jo, dáme na hřbitov kryptu. Už byl totiž skoro plnej. A krom toho teda můžu postavit cechovní dům, který zvyšuje efektivitu práce v celé vesnici, jestli jsem to pochopil. Co třeba při tom papír a zvyšuje efektivitu práce. Tohle by zase vodost vedlo atraktivitu, ale bohužel v malém dosahu jenom. A tak, jinak tady teda máme ty nekoneční ložiska. OK, super.
Super. Bych ještě chtěl vydržet, než přijde nějaký regulární útok. Hned jsem zpátky. Tady máme, jo, už tady jsou, ne, to je škola. Jo, my nemáme vlastně teďka, nedá se to tady postavit ještě. Ale bude tady ta úroveň 4, no, mě by zajímalo, jak se jmenuje ta budova vůbec a jak bude vypadat. Asi bude vypadat taky v tomhletom městským cihlovým stylu, že už to nebude dřevěný, roubený. Což je samozřejmě super. Zajímalo by mě taky, jestli tohle městský centrum má lepší... Jako jestli dokáže se líp bránit taky, jestli třeba líp střílí. Jinak teda, tak co tady, jo, 150 cihel je potřeba. A já bych teda potřeboval vyrobit lepší, postavit lepší kovárnu, jinak budu vyrábět rychlejc a jednak budu moc vyrábět další věci. Ty těžký zbraně hlavně, ale bohužel 1000 zlata. Makejte vy, lenoši! Potřebujeme víc cihel. Okej. Okay. A dokonce máme i dost dělníků. Ledrosy, kamaráde, co to je? Životnost obuvi se zvyšuje, to by bylo dobrý, ale bohužel. Okej, skla máme jako obvykle fakt hodně. Což je super, můžeme ho vyvážet. Jo, tady zase, tady teďka všechno chybí. Kurva, ze dvou stran, to je nepříjemný. No dobře, musím doufat, že se tady ubránějí. Tady by se teda měli ubránit v tom případě. Šlu tam dva. A armáda teda musí vyrazit vstříc těm dole, zlikvidovat je a pak se vrhnout na pomoc těm nahoře, protože tady to ještě, tady by nás úplně rozsekali. Už dlouho jsem neviděl ten tu událost, jak přijde armáda nepřátelská a žádá od vás výkupný. Jo, ono je tady blbý, že tady nemáme strážní věž, to musím postavit, jinak možná tam máme docela cenný ložiska, že jo? A nemáme cihly hlavně. Tady se asi probijou dovnitř. Thank you.
Vila. Ty vole, vila má plus 2 sloty pro obyvatele. To je teda dobrý. Okay, tak ten útok z druhé strany byl asi fejkovej. Zdrhejte všichni, nalákejte je na městský centrum. Tam tu věž asi přijdu a ty vesničani v ní zemřou. Dobrá, tedy v tom případě musíme, ten útok ze zdola byl, koukám, fakt ale úplně fejkovej. Dobře, jdeme tam, pošlu tam armáru, zničíme jim ten tábor, tohle nemůžeme tolerovat. Zničili nám pár budov ještě. Je, oni zničili celý ten jeden tábor, do prdele. A musím tam opevnit tu budovu. Vy dostanete zmrdi. Jo, toho zbrojíře vylepšit, ale... Jo, na to nemám peníze. Škoda, že ty cihly jsou tak drahý. Zajímá mě, jestli je nějaký rozdíl mezi jabkama. Jo, prostě různá délka života a tak. Horší cena, ale co se dá dělat, teďka to zlato potřebuju. A Vili už teď produkují 12 zlata, což je docela dobrý. Ještě nějaká pracovní oblast je prázdná, jo, tady. Jo, to počkáme, v pořádku. Že tady jste vy zmrdí. Okay. Vlčí doupě, no budiš. Jo, zítě mám 28 dělníků, jak můžu mít málo?
takhle daleko ty podělaný nájezdníci? Stavitelů je 10, to je víc než dost. Jsou jenom vlci, to je divný. Když šli tímhle směrem, takže tady je voda, ale tady ještě je takový výklek u té vody. Co tam je, jsou vlci. Tady už je okraj mapy. Takže tyhle nájezdníci tady tábor neměli, chcete říct, jo? Ty zautočili prostě z ničeho nic. WTF, tenhle voják si prostě jde jen tak pryč. To je dezerce, popravit! Tady prostě nejsou už. My máme železnou rudu. Jo, protože nám tady rozstříleli ten tábor. Tak proto. A nemám cihly na to, abych mohl vylepšit tu kovárnu. Tohle bych teda obehnal nějakou malou zíťkou. Musím dát krysaře, protože tam jsou zase... Já teď nevím, kde, jestli je to služba. Jo, je to služba tady. Jo, nejsou nástroje, proto by to chtělo vylepšit kovárnu. Prioritně. Hlavně, že už to jídlo teda nebude kazit, no. Tak moc. Počkej, proč to nejde? Jo, takhle. Vylepšit, dá se to označit a vylepšit. Jak ty medvědi vždycky zbaběle zdrhají, když mají umřít. A jízlíci. Potřebujeme dalšího obchodníka rozhodně. Jo, vylepšit je to skladiště, přestože mě to zase připraví o všechny cihly, že jo.
bych mohl postavit jednu cihelnu. Ježíš, já jsem tady postavil plot místo cesty. Teď. Zase nějaký hmyz jsem vlítnul, jak jinak. Krále, vidím, ale bučí tady ten brouk. Když jsem tam stál, tak se ani nehnul, ten posraný brouk. Wow, ta krypta má kapacitu 2000. Tak lidi se stěžovali, že hřbitovy mají málo místa, tak tam prostě dali takhle. Já bych potřeboval fakt koupit hele cihly, ale ty nikdo nemá. Tak já si tady objednám asi.
asi bych měl ale postavit ještě jedno pole. Protože pořád máme nedostatek jídla. Tady bude problém s úrodností, ale to se dá dělat. Zlepšíme ji, budeme tam pěstovat primárně ty plodiny, co jí zlepšujou, zeleninu. Ok, tohle pole už se teda vyčistilo. Dobrý. Pořád nemůžu koupit, co potřebuju. No tohle, ty cihly jsem si objednal u tohohle týpka, no. Takže to bude prostě chvíle trvat, než dorazí. A navíc mi došly kameny. Eventuálně bych mohl vylepšit ten chrám, ale... Já to pořád taky nemám suroviny. Sakra, ztrácíme úrodu. Hrách hilt náchylnej na vedro. Tady hold vedro bejvá. Tady to chci teda zajistit nějakou dekoraci, ale problém je, že jsou všechny z kamene. Nemá. Jo, dobrý. Jo, já jsem si objednal cihly jenom u týhletý, jo. Ta sklo nechce. Tak chce svíčky. Výborně. Má i kamení, což je samozřejmě vítaný. Jo, ta cena je plus 3, jakože je fakt vysoká. Co se dá dělat, no? Bych mohl vylepšit aspoň tu kovárnu. Jo, ještě 1000 potřebuju. Co je teda na druhé straně. Ok, vykoupím ještě u ní koupím ty cihly. Takže tady se to... No, bude to dost nevýhodný, ale co se dá dělat. Aby zvládli vylepšit obojí. A obojí stojí 1000 ještě ke všemu. Jsem teda aspoň něco, abyste tady objevili statky a mělo to vyšší kapacitu, že?
to bude trvat dlouho. Kolik hlavně stojí ty budovy, co mají na, co jsou postavené na nekonečném zdroji? Hodně drahý jsou, no. Hlavně stojí 1000 zlata. Kámen mi chybí pořád. Ono už ho ale moc nemá. Jo, oni ho hlavně využili na ty silnice primárně. Jsem už tady jenom těch 100 cihel a nějaký kámen. A vylepší se to. Slevárny mám teda 2, takže tam asi se jenom zvýší rychlost výroby, není to, že by to bylo efektivnější, že by měli třeba menší ztráty, což by teoreticky jako s lepší technologií šlo. No ještě to teda chce dalšího lovce, no. Tady nahoře je vlastně ještě jedno. Ložisko srnek. Ty vole, to bude na dlouho. Jo, ložisko srnek, přesně tak. To je výraz, který jsem právě vymyslel. Skurvený medvěd, ty vole. Dobře, koukám hodně rychle. Tady. A když tak se může vypořádat i s medvědem, jestli si tam nějaký něco zkusí. Jo, nestačilo to, super. Teda tohle, ačkoliv. Je, jo, oni ty cihly teďka nebudou stačit ani na jednu z těch staveb. Dokud je tady kolegové nevyrobí. Která z těch rybářských chatrčí má takhle neefektivní pracovní oblast. To jsem teda musel brutálně ukliknout. Ježiš, mě nejsou schopný dodělat. Konečně. Tak, co tady máme? Těžký zbraně, ano, ty tam dáme taky takhle. A pošlu tam další lidi, takhle 2. A budeme mít dostatek, snad budeme mít dostatek železa. Tady teda budu moct vyrábět těžký zbroje a na základě toho, těžký zbroje na základě toho mít těžkou pěchotu a kopiníky. Ona bude ještě, jízda bude asi taky lehká a těžká. Těžká zbroj.
25 železa, v podstatě jeden dvojnásobek železa a o dvě víc kožiše na nějaký uhlí. Super. Minimálně by bylo na prodej, ale je hlavně na tu těžkou pěchotu, že jo. Těžká pěchota nosí i hauberky. Jo, hauberky a hauberky a na něj plátovou zbroj ještě, to je nejlepší ochrana. No jo. Akorát nebudu mít dostatek kožešin. No nic. Takže je půlnoc. Vzhledem k tomu, že jsem teda splnil svoje stanovené cíle, vylepšil jsem městský centrum na 4 a mám tady i pokročilý zbrojovka. Počkat, zbrojovka, bych spíš řekl, že se ve zbrojovce vyrábějí zbraně, než jako zbroje. No, no, je to oficiální čeština, ale pár chyb se tam samozřejmě najde, ale to je v pořádku. Tohle by byla spíš zbrojovka, protože tady jsou zbraně a těžké zbraně, že jo? No to je jedno. Každopádně, jo, takže můžu říct, že jsem hru dohrál, můžu taky konstatovat, že za ty 2 roky je o dost lepší, byť samozřejmě ten vývoj je velice pomalej, to si nebudeme nic nalhávat, protože ta hra je v podstatě pořád v předběžném přístupu. Takže znova budu Farthest Frontier hrát, až teda bude full release, to je 1.0, což bůh ví, jak dlouho bude trvat, samozřejmě pokud by to byl třeba za týden, tak bych to znova hned nehrál, jestli by se tam něco extrémně nezměnilo. A uvidíme se teda zase ve čtvrtek, budu buď to hrát Foundry, nebo dobrá zpráva ještě, už vyšel ten patch na Giga Structural Engineering pro Stellaris, takže bych mohl zahrát i to. Konečně bych se snad dostal k těm podělaným bloketům, to se mi ještě nikdy nepodařilo. Protože ty se spawnou až po tom, co porazíte Eterniany a to je už v podstatě to není endgame, jo? To už je v podstatě datum po konci hry. Jo? To je prostě post-ending content, nebo jak to říct. Já si mrknu, jestli teda někdo náhodou ještě není na Twitchi. Ale nikoho tady nevidím, tak nikomu nebudu dávat raid. No nic, tak 100 roků po endgame. No tak 100 roků po endgameu většinou končí hra, že jo. No, já se podívám na ty nastavení, když tak to nějak speciálně nastavím, že jo. Tak čus. Jo, a nefungují mi ostatní módy, takže ještě možná musím počkat, než je upravej. Uvidíme, ještě uvidíme. Nebo je zapíná ve špatném pořadí. Pamatuju se, že jsem z toho musel strašně vyexperimentovat, než mi ty módy začaly fungovat. A i potom se to trošku bugovalo, nebo tam třeba byly grafické chyby. No, uvidíme, uvidíme. Tak čus.